Tak jdem na to. A už nějaký chlívák. Co máš? Kamaráde, bych potřeboval tvůj batoh. Že vole mi pak zabijou tvý kámoši, ještě si rychle přepnu klávesnicu. Tak. Nic kámo, tě musím bodnout. Simo, co to on má? To snad nebylo po mně, nebo jo? On má je dost lepší vestu. To uděláme takhle. Tak jo. Aha, tady máme nějakýho chlíváka, takže ho zkusím zabít. Snad nechcípnu. Zkusím lootnout, ale snad mě nezabije hnedka. Do pič. No a je to. Vyřízeno. Ale já jsem musel nahitovat jako svině. Nebo jsem úplně levej. Nevadí no. Tak dáme s normální mojí výbavou. Tak jo, no, nevadí. Jdeme dál. Jo, já jsem si nechal. Jsem se díval, jestli to jde dobře, nechal jsem to zaplý. Tak. Tady si refreshnu stránku jenom. Ale v eventu jsem něco splnil. Jaký blbosti. No, kouknem na gear, co mám. Šití mám, medkit mám taky, prášky mám taky, bandáž. Mám jenom takhle dvě. Musí ještě dvě. Nebo vás potřebuju tady ty. Ale jedna by mohla stačit, energiťák. Tohle ještě brát nechci. Tak jo. Jdeme si s mojí výbavou. Secure. Tím deathmatch mám odemčený, nice. Ale dáme si asi to solo. Když to na ty velký mapě, což je jako dost na hovno. To nemám rád. Ale dáme si ju. $20 000 za vstup, jdem na to. To zase bude ale na 4 týdny, to je hrozný. Ještě se tady mrknu.
Tak jo. Tak načítaj. Dáme tak hodinku, no, maximálně, si myslím. Pokud by zkusil to LA Noire, jsem dlouho nehrál. No, zatím vypadá, že to běží hezky teda. Ale vypnu ty písničky. Vypnu si tady oznámení na mobilu. To si takhle. Mám na sobě sluchátka. Doufám, že jo. Švihne. Ty krávo, to jsou načítačky, to je hrozný. Tak dělej. Ty vole, jako 3 minuty čekat na hru, to nic. Tak nedáme sola. Dáme si tu lockdown. Já nevím, no, ty mapy moc neznám, ale dáme si tady tu. Tam já tam bez tak zase potkám, vole, tým, vole, 4 týpků a dostanu hrozně na prdel, ale tak to. Jen se to naučím. Nebo to tady taky bude načítat ve 6 let. Budeš pak to BMG nebo Warzone? Ale BMG nevím. Warzone bychom asi dát mohli. Myslím, že bych teda místo LA Noire bychom mohli dát Warzone, no. Dan půjde? Taky? Nebo? Jo, dám chvilku arénu. A jestli umřu, budu nasranej. Budu tady vyřvávat, jak debil. A když tak jo, můžeme dát Warzone, no. Jsme minule sekali jak svině. Dáme ty kežlíky, ty mě docela baví, no. Hlavně na ostatních bych dostal na prdel hned. Zbít sousedku, no, ty vole, já si myslím, že oni půjdou zbít mě, až umřu. Protože jako včera, kámo, nice, Nokčie. Včera jsem hrál a umřel jsem, ochu, no tak to byl solidní virvál, protože jsem přišel o výbavu tak za, nevím, 600-700 tisíc.
Ten byl pěkně nasranej. Jako... Peněz mám sice dost, jsem se dostal na, myslím 10 milionů 200, něco takového, ale i tak mi to sere. Kde my jsme vůbec? Tady. Na portu mám misičku. To se tam asi zkusíme dopravit. Nice. Bomba za 30 táců, za 10. Si vyhodím tady, kdybych náhodou umřel, ať nejdu úplně s prázdnou. Pojď mi. Nice, za 70 000, tak to už mám kilo. Už jsou přetížený, luxus. Kousek od nás už se to hezky fajtí. Že se půjdem šulínům podívat na zoubek. Ale dostanu na prdel a budu nasranej. Tak ty krskou. Bych si možná... Nepůjde mi dodat... Když to ne, nechám si tam ten skoup na blízko. Ten red, holo, ne red dot. Zde. Blbost. Tak jo. Nic, jdu na ten port. Starý track. Čije, blbě budu slyšet. Rána já, ale ostatní blbě budu slyšet. No vole, nic neuběhnu, jak jsou přetížený. To je v prdeli. Co tady máme? Nic. Bomba. To jsem si přál. Gas granát. Luxus. Tohle si hodím do rychlýho. Bych je mohl házet. ...600 metrů, kudy já to vezmu? Tudy. Tady už někdo byl. Otevřená bedna. Ideálně bych chtěl někoho zabít. Jo, já jsem tady dost na hovno takhle. A já musím projít. Já to vemu vrchem radši. By mě na té pláži někdo nesundal. No tak co, jsou tady někde nějaký chlíváci.
Střílí se to tady, musím opatrně, proti mě můžou být týmy. Kurva, jsem si mohl vzít ten univerzální klíč a zkusit někde něco otevřít. Ale to si možná spíš pak... Aha. Fajtíky. Bych se tam chtěl jako jít podívat, ale... Cement. Bych nedostal na prdel, což dostanu, ale je to dost blízko teda. Zkusím se tam někam vlez do křoví, jo. A uvidíme. Jako už si docela nalutěnej. Tak za 150. Za 150 tisíc. Zkusím se tam mrknout, no, ať máme něco záživného. Oj, oj, oj. To je hodně blízko mě, oni budou tady nahoře. Úplně nevím, jestli tam chci jako takhle lézt. Dát. Nevím. To mám tam jít nebo ne? Jestli já přijdu od toho skara, to budu pěkně nasranej. No, přestalo chcát. Je škoda, teď mě víc uslyší. Si až prdel, že ho to nezabilo. A to mám ještě ty silný náboje. Ježiši, vole. Dej ten zmrt. Tady nade mnou budou taky. Já nevylezu.
Si myslím, že po mně někdo střílel, ale jistý si tím nejsem. Tady nade mnou je zmrt nějaký. Bouchá mi srdce jak svině. Že to nejsou vajíčka. Asi byly jajíčka. Nebo jako tenhle určitě, ale ten, co tady běhá dál, nevím. Kurva. Že ten už o mě ví. Tak pojďme lidi. Jednoho mám. Pojďte další, vole. Hovada. Vyčištěno. Tam mi bouchá srdce teda. Hned si je prolutnu a asi půjdu pryč. Kolik máme v tomhle zásobníku? Půlka pryč, no. Co jste měli chlíváci? A jo, tak to bylo AIčko asi, nemá doktek. Ale dalekohled si vezmu. Že to byly takhle silný AIčka, jo. Ty krávo. Asi ono. Tak to jsem čekal, ty vole,
Jsem zabil frajery a ono to zasraný jajíčka. Ne, tohle bylo asi. Za 85 táců, děkujeme. Děkujeme, přijďte zás. Energiťák, ten vychlastám. Hodím si healovačku. Někoho jsem slyšel. Krávo, tak tohle bude dost dobrý run asi, jestli to odnesu. Nice. Tak to asi úplně... Toolbox. To asi úplně nemám. Toolboxíček já nemám. 600 metrů. No, já nemůžu. Mám poslední náboj, jak to vyhodím. Neříkej, že jsem si vzal jiný zásobník. Jsem tady někoho slyšel pochodovat. A jdu ještě dovnitř. Ty krávo, jsem se zalekl jak svině, vole. Z té hry se stává hororovka, vole. Prdele. Kde seš, ty hovado? To je mají. Vykoukni s tou hlavou, ať tě můžu sundat, jeho vado. Blboun. Já jsem si pak vzal jiný. Já jsem hňůb. No nic. Tak to jsou idiot. To tady nechám teda, no. Sumačo. Pojďme, máme něco dobrýho, máme nic, bomba. Super. 600 metrů, no, tak to jsou zvědavé, jestli dojdu živej. Tady to ještě mrknu, když u sebe už... K sobě už nedám nic.
Boss token, ten myslím mám, ne? Ne. Myslíte, že ho trefím? Trefím. Že i na takovou dálku nemusím nějak extra nadměřovat, to je dobrý. Vlastně to fajtíčko je blízko. Hodně blízko. Asi se s nima nechci nějak fajtit. Bych se rád odnesl svoje. Já ho slyším. Jsou tady dva. Kurva. A bez tak zase AIčka, ale tady tyhle už jsou docela těžší. No. Ne, tak tohle byli blbouni. Haha. Tak to jsem jim takzvaně nachcal do prdele. To chlapáci, měli jste něco? Ale docela jo, to co jste měli? Já, takže já si tohle vezmu. Tohle si vezmu za 6000, to je za 10, 10 za 6. Úplně nemám místo, no. Jebe. Děkujeme. Tohle tady klidně nechám. Tuhle snipu mám zrovna rád. Jednu mám sám. Tom. Ve skladu. Ale on do toho nemá náboje. Mám jich tam 5. Za 4, za 4. Ale vyměním si akorát ten kit, co jsem měl. Děkujem pěkně, tohle si vezmu moc rád.
To bude docela úspěšný run, teda jestli odejdu. Masakr jak svině. Hovada. Ještě, že jsou tak dobrý. No. Dobrá snipa. Kdy si to obejdu, ať se nemusím s někým srát. Jsem zvědavý, za kolik to bude. No, to je AI-ko. To je mi jedno. To impostor asi ne. No, už o mě ví sráč. Tam uteču. To bylo asi taky AI. Tamhle už to vidím. Ty vole, dal jsem to. Paráda. Nice, vole, o nic tam nepřišel. Tak to jsou oko. Tady si počkáme a jsem zvědavý, kolik z toho vytřískám. Mám docela dobrý věci. Nebo jako. 500 000, ty krávo. Víc jsem snad asi ještě, nebo možná jo, ale jako 500 000, ty vole. Hodně spoko. Dva kilíčky. Pohodinda. Jedna misa splněná. 512 000, tak to je luxus. To si to hned naházím tady do storage. Procesor. Vidíme, kolik za to bude. Jo, i tady to je 80. Kráv. No, teďka náboje do té snipy si chci koupit. Počkej, jo, ty jsou do tohohle. Tady ještě nějaký. Tohle poslední. Luxus, no. Musím koupit. Ale do té snipy. Nějaký ty pičo 20 000.
Tady ty pětkový. To je drahý, to je hodně drahý, to se mě asi nechci kupovat. Ale... No, 40 jich vezmu. Tady mám možná i zásobník. Nice. Tyhle, to těch nábojů mám docela raketu. 50. To je hodně v pohodě. On tam měl ty stejný. Tak to je nice. To si vezmu takhle a vezmu si sebou ještě třeba 10. Zbytek nechám tady. No, nahodíme to na shopík. Tak kolik to prodám? Jich je tam dost, takže asi se to bude prodávat nejvíc dlouho. Za 130 000. Masakr. No, tak ten dalekohled si myslím, že neprodám. Čip taky asi ne. Nice. Si můžu upravit. Koupím si náboje. Já si asi vezmu ty 4kový. Ty vole 200 000. Nevím, jestli se mě to chce kupovat za takový prachy, ale zas velká pravděpodobnost, že neumřu. Takže asi jo. No, teď už to stojí 170, nice. Jich jenom 60, ale za 100 000 skoro, ty piče. To jsou ceny, ty vole. No, ty vole, jestli mě někdo zabije, tak budu ultra nasranej. Molotovy mám 2. Prášičky. Asi ještě svačinku. Mám ještě jeden ráno. Well done. I just might hit the beach. Nice, Glocka jsem dostal. Velice v pohodě. Máme si další misičku. Bolt Action Rifle. Playtime 24, nebo ne? Já doufám, že jo. Ale zase práskat do nich tyhle dájíček, ty drahý náboje se mi nechce. Claimnem si tady. Skin. Nice. Nastavený záznamy mám nastavený záznamy. Já to mám jakoby automatický upload na Twitch a ještě si ukládám záznam přímo do počítače. Takže normálně jakoby záznam bude, no.
Nice, to je docela hnusný skin teda, tak kdybych se poblil. Tak. Lepší jak drátem do péra. Jo, tady to DTMR, MDR. To by jaký mohla být slušná gana. Si ji zkusím upravit. Ne, seru na to, zatím mám skara. Toho myslím, že asi líp. Líp asi udělat ani nemůžu. Seru na to, jdeme dát ještě jeden ráno. Velmi. Ještě roztočíme bedníčky asi teda. Pojď mi něco dobrýho. Prachy, vole. Tak znova. Něco dobrýho. A jo. AK-74. Jsem dostal zase ty vole, no, to je docela sračková zbraň, to už asi úplně moc hrát nebudu, ale... Batoh a ty hovadiny ty se hodí, takže to si nechám. Tyhle, že bych si vzal i třetí zásobník. Ne, chci. A to je 5000, to koupím tady. A tam napráskám ty dobrý náboje. Hnedka si ho nabiju. Dáme si tady ještě lockdown. Nějakou novou mapu, že bych zkusil, armorku třeba. Farmu. Tu armorku jsem ještě nehrál, to by mohla být dobrá. A tady mám dost misí, máme si tady tu. Snad když mám ty vole, tu snipu, ty drahý nebo ty ne drahý úplně, ale ty dražší náboje, tak snad s tím dám i jakoby one shotka. Kdybych viděl nějakýho hajzla. Tak. Co ty jsi? Zač. No, takže já jsem zase tady úplně v řiti. A asi to spíš teda... hodím sem.
To mám do questu, jo. OK. Kolik to stojí? Zbytečný. Zásob, no ty vole, za 9. Lepší jak nic. Hodinda. Tamhle tě vidím, ty sráči. Aha. Škoda. No, tak jo, tak doufám, že potkám nějaký chlíváky. Já budu muset běžet hrozně daleko. Taky AIčko. No tak vypnu ho, no. Musím s tím dávat killy. Já jsem si nevypl tu hudbu. Nechte mě bejt, chlapi. No, já vás vypnu jenom pro ten quest, jo. Asi tam hodím ten 10ranej. Už vykoukl. SKS, no, to je shit zbraně. Vůbec nemá se, ale tak nenechám to tady. Aha. Nějaký chlívák je nahoře. A stejně asi obejdu, bylo bez tak AIčko. Jestli na mě vykoukne ze zhora, tak mě má. Vypadá taky na AIčka, ale...
Ale americký sniper, vole, to jsou já. Ale já tady zabiju, nezabiju, protože jsem lama. A mám splněný quest. Doházím si tam náboje, už je nebudu plýtvat takhle zbytečně. Ale půjdu se je lootnout teda. A na jedničku na hlavu jsem ho nedal, což je škoda. Bych musel mít asi ty náboje za těch 20 litrů. No to jako za 100 nábojů 2 miliony dávat nebudu. Tak a 74N. Ale to byl týpek. Aha. Jestli to funguje tak, že když má dok, takže to je týpek, tak to byl týpek. Tak ukradnu mu ho. Že bych ho potřeboval, ale kolik to stojí? 50, no. Jo, tak to byly normálně týpci. To je masakr, no. To uvidíme na konci hry, jestli mě to ukáže 3, tak jsem vypl 3 blbouny. A ty doktagy jim vezmu, protože občas potřeba to. Ale to byl možná jakoby bot, ale nevím, jak bych to řekl, že má prostě ten doktag. Že to není klasický AIčko, co je tady ve hře, ale je bot prostě. Ty vole, u sebe nic neměli, to jsou šupáci. Ten je vyloučený. Kde já to jsem? Tady. Se to kousek někde fajtí. Kde ta svině je? No, takže to mám splněný. Už víc sem. Boom.
Jestli ho půjde vylútit, tak dám i jemu. To byl hráč. Kdy budou sloty, bych tady dostal takzvaně banána, kamaráde. Sloty bych mohl, ale na to bych potřeboval být slavnej. A nevím jestli jako ty vole, kdyby mi někdo dal nějakou spolupráci. Takže tak pojedem na Maltu, vole. Když mi dají spolupráci, tak pojedem na Maltu a tam ti říkám, budu točit 24/7. Není problém. Ale pokud ta svině furt střílí. Kde může být? Čím to bylo? Alt to myslím. A jsem z toho vystřelil jednu. To budou nějaký loupáci bez tak. Já tady zkusím jít lootnout toho hňupa. Už ho vidím, hovaďáka. Blbečku. Tam usedla jak prdel na hrnec. To je tady vyčistím celý server, ti říkám, ale. Já jsem zabil toho chlíváka. Tady. No kamaráde, ty máš... Si myslím, že lepší, větší batoh jak já. Všichni nosíte ty sračkový zbraně, vole. Si vem, vole, to nakonec nechci. Kolik to má místa? 30, to ten můj. 32, tak to nemáš lepší. K sobě ho taky nedám, že bych ho narval věcma. Tak to si to AKčko ještě vezmu. Jdu nahoru, no. Se podívat, co měl frajer. Tady někoho slyším. Kdyby řval do hry. Ale karů mám vždycky málo. Děkujeme. Asi hodně daleko. Ale rematch dáme do téhle Warzony, ale po téhle Warzony dáme.
Stáhnul ne, remake jsem nestáhnul, ale to mám stáhnutý za 10 minut. Určitě nějaký klipy udělám. Určitě, jakož mám záznam, tak můžu klipovat. Založím ještě dneska, zítra spíš ten TikTok, to založím a na YouTube taky, tam přemýšlel jsem, že na YouTube spíš hodím jakoby celý záznamy. Kdybych je tam prostě jenom nahrál, viď, je to jenom... No uvidím, já moc neumím stříhat, takže to bude takový pain trošku. Se to jako naučit nebo něco. Ale jako jo, určitě něco takového mám v plánu, no. Aha, někdo mě vidí. To klidně naučíš, to záleží, kolik bys za to chtěl peněz, vole. A na ten TikTok jo, tam je to, jelikož to je platforma, kde má každý... Tam má každý druhý hňup, vole, jako... Followeru raketu. Jo, já jsem říkal, že jsem tak, ale s tím driftováním to právě dělat taky, no. Pořádně se to naučit se pořádně jezdit a určitě to, a když bys to jakoby točil i ty, tak se můžou házet dva pohledy. To jsme mohli udělat třeba zvlášť YouTube kanál a práskat to tam, to by určitě taky šlo. To vůbec není špatný nápad. Protože ono to vypadá dost solidně, no, když jakoby to umíš. A já jsem párkrát zkoušel ty driftíky natáčet, no, ono je hlavně důležitý se to naučit jakoby zvenku ty drifty. Protože to vypadá o dost líp než jakoby zvenku, když driftíš. Jo, tak jako ty drifty určitě bez webky. To určitě bez webky, to by tam... No, zevnitř to na hovno natáčet, ale jako... Jak říkáš, to jako ty drifty bez webky, to... Tam by šlo jenom, víš co, tam ani nemusíš do toho nic kecat, tam hodíš hudbu a uděláš nějaký solidní prostě sestřihy z toho, jak jezdíme. Jenom je potřeba se tam naučit dost solidně jezdit, no, ono je... Ale to musíš prostě hodiny a hodiny tréninku, no. Jo, jasný, no, edity, prostě hovadiny, a právě taky TikTok, YouTube. A to by šlo, hlavně v Česku to nikdo nedělá, víš co. Jakoby jo, v Česku jsou borci, co jezdějí, ale třeba závody, jinak nevím o tom, že by někdo jako driftoval. To jsem jako snad nikoho neviděl, že by drifťákoval. No, ono je potřeba, no. Hlavně já, kámo, když jsem začal jezdit, tak vole, já jsem se to učil, vůbec mě to nešlo.
A pak jsem kámo najednou to na 3 měsíce zahodil, prostě nehrál jsem na tom. Po 3 měsících jsem k tomu sedl, to bylo myslím ve Forze, tam jsem se začal hazet první drifty. A kámo najednou to šlo jak nic prostě. Nebo jak nic, prostě byl to vole 250% lepší než předtím, když jsem na to nesáhl. Jsem říkal, že mě osvítil bůh driftu, ale má Ken Block, vole. Jo, v BMG je to dobrý, ale dost těžký. Tam je to jako dobrý, ale je to dost těžký, jo. A třeba ta aseta, jakoby když se naučíš dobře jezdit v asetě, tak zvládneš jezdit tady v tom BMG, no. A ono, jak se naučíš driftovat kdekoliv, tak už to pak, jak to chytneš a pochopíš, tak už pak driftíš všude. Když jsem byla srana, že mi to nejde, tak mi to šlo 2x víc. Jo, však jo, musíš to jet prostě s klidem. Nějak to vole. Nějak to jako úplně extra nehrotit. Teď ti to pak akorát, nebo jako jezdíš akorát hůř, no, jak říkáš. Ty vole, týhle hře jsem kurva nic nenašel, vole. Ale zase jsem zabil dost debilů. Kolik mám? 17 minut ještě. Skábl. Co to je do hajzlu? Kam se to dalo? No, tohle už potřebovat nebudu. Stačit kýbla do cykra. Ty to skýbluješ, ty prase. Já už jsem, vole, dobrý měsíc. Něco takovýho, vole. Neměl ani čouda. Jen teď. No, tak vole. Proti gustu žádnej disputát, viď? Ale už si říkám, jsem nepálil ani nepamatuju. No nějak mi to ani nechybí. Hlavně mě začaly bavit hrát hry i bez toho, což je to. Ty vole, tady ten MK2 granát se prodá tak za 18. Pojď mi něco dobrýho, kurva, pizzu, vole. Trčte do prdele. Ještě zajdu tady a questíky budou hotový.
No, ještě tam, ale na to séru, tam už nepůjdu jako. Když už jsem u těch. Za 30 000? No vole, do prdele. Ej, skara nechci nechat. Nebo jo? Zapade, no. Jak to udělat? Neudělám to asi nějak, jako. Můžeme zabírat 2, 4, 6, 8, já bych dal 6, bych uvolnil, ale víc ne. A jo, tak to tady nechám. Zbraní mám dost docela. A neprodal bych ho, tohle můžu prodat sice je to jenom za 30, ale tak. Tady máme východisko tady, jo, jdem na to. No, zajímá mě, kolik jsem zabil reálných borců. 3, 4 si myslím. A teď tam bude jedna, vole, a budu za debila. $59 000 jenom, no, tak 5 jsem jich dokonce zabil. Ty vole, tak to jsou dobrý.